Hana stála před hnědými dveřmi a klíč se jí zařezával do dlaně tak silně, až na kůži zůstaly zoubky. Ten byt měl být její záchranou, jenže už na prahu bylo cítit, že za zavřenými dveřmi na ní nečeká jen prach a otcovy staré věci. Vedle ní se k jejímu kabátu tiskla 7letá Sofie. V jedné ruce držela plyšového zajíce za ucho, v druhé konec Hanina rukávu. Celou cestu vlakem skoro nepromluvila. Jen se dívala z okna na mokrá pole, na stanice s oprýskanými cedulemi a na cizí lidi, kteří někam patřili. Ona už nevěděla kam. Hana se na ní podívala a pokusila se usmát. Tak pojď, Myško, už jsme doma. Řekla to pevněji, než se cítila. Kufr za nimi zaskřípal po dlaždicích ve vchodu. V domě to vonilo starou omítkou, uvařenými bramborami a něčím železitým, jako když po dešti zůstane voda stát v rezavém kýblu. Schody do 3. patra znala nazpaměť. Tady byl odštípnutý roh, o který si kdysi rozbila koleno. Tady na zábradlí se loupal zelený lak. Tady někdo vždycky nechával na parapetu krabičku od sirek, i když v domě už dávno nikdo nekouřil na chodbě. Všechno bylo stejné a právě proto to bolelo nejvíc. U otcových dveří se zastavila. Hnědá koženka na nich popraskala do jemných čar a mosazné kukátko stmavlo, jako by se na něm usazovaly roky jeden přes druhý. Před 1,5 roku tu stála s telegramem v ruce. Ten papír byl tenký, úřední, skoro směšně malý na to, co oznamoval. Karel Novotný zemřel večer na silnici za městem. Vracel se z garáže. Prý se před nákladním vozem objevil tak náhle, že řidič nestihl ani pořádně šlápnout na brzdu. Ten muž potom pořád opakoval, že Hanu otec nešel po krajnici, ale jakoby vystoupil přímo ze tmy. Vyšetřování se uzavřelo rychle. Řidiče pustili, papíry se založily a z člověka, který celý život všechno opravoval, dotahoval a kontroloval 2krát, zůstaly věšák, hodinky, pár košil a ticho. Martin tehdy stál na pohřbu vedle ní. Držel ji za loket, mluvil s lidmi, přijímal kondolence a tvářil se jako spolehlivý manžel. Kdyby jí tehdy někdo řekl, že za rok přijde s hotovými dokumenty, s tím svým hladkým hlasem a větou, bude to takhle jednodušší pro všechny, asi by se tomu vysmála. Jenže přesně to udělal. Rozvod nebyl hlučný, nebyly talíře o stěnu, výčitky přes celý dům ani sousedé za dveřmi. Bylo to horší. Martin měl všechno připravené. Účty, byt, smlouvy, právníka, úsměv. Haně nechal 2 krabice oblečení, dětské věci a Sofii. A Sofie za poslední měsíc zmizela do sebe tak tiše, že si toho cizí člověk ani nemusel všimnout. Přestala si zpívat při čištění zubů. Přestala stavět města z kostek. Jen si sedala matce na klín, i když už se jí tam dlouhé nohy nevešly, a mlčela. Klíč v zámku šel stuha. Hana musela zatlačit ramenem. Ozvalo se suché cvaknutí. Dveře povolily. Z předsíně vyšel zatuchlý pach zavřeného bytu, starých knih, otcovy kolínské a plátěných tašek, které kdysi visely u botníku. Sofie se zastavila hned za prahem. Mami, čí je ten kabát? Zeptala se skoro bez hlasu. Na věšáku pořád visel otcův tmavý plášť. Rukávy měl svěšené, jako by ho někdo před minutou odložil a šel jen do kuchyně pro čaj. Dědečkův, řekla Hana. Slovo se jí v ústech zadrhlo. Dědeček tady bydlel. Sofie k plášti přistoupila a prstem se dotkla rukávu. Ne pohladila. Jen opatrně ťukla do látky, jako když dítě zkouší, jestli se věc probudí. Hana se odvrátila k botníku a dlouho si rozepínala knoflík, který už byl dávno rozepnutý. V pokoji zůstalo všechno na svém místě. Kulatý stůl s voskovaným ubrusem, s drobnými modrými kvítky, kredenc s broušenými sklenicemi, které se používaly jen na Nový rok a na návštěvy, jež nikdy nepřišly včas.
pohovka přikrytá kostkovanou dekou. Na poličce krabička s knoflíky, otlučená porcelánová cukřenka bez víčka a otcovy brýle složené u knihy o mostních konstrukcích. Na stěně visely hodiny s kyvadlem, stály na 3:30. Hana věděla proč. Ten večer jí volali právě v 3:30. Přistoupila k ním a dotkla se kyvadla. Jen tak, bez úmyslu. Kyvadlo se zhoupnulo jednou, podruhé. Pak se hodiny rozběhly. Tikot se rozlil pokojem pomalu, těžce, jako když někdo po dlouhé nemoci znovu začne chodit po bytě. Hana stáhla ruku. Mami, koukej! Sofie ukazovala do rohu k oknu. Na parapetu ležel malý plyšový medvěd. Byl ošoupaný až do lesku. Na břiše měl zašitý šev hrubou hnědou nití a jedno skleněné oko měl trochu křivě. Hana ho poznala hned. V dětství s ním spala skoro do 10 let. Říkala mu Albert, protože otec tvrdil, že každý pořádný medvěd má mít jméno jako starý profesor. Ten tu nemůže být, vydechla. Na smuteční hostině ho neviděla, určitě ne. Byt byl od té doby zamčený, klíč měla ona. A možná paní Svobodová z Hora, která podle otcova přání chodila jednou za měsíc zalít květiny. Hana vzala medvěda do ruky, čekala studenou látku, jenže medvěd byl teplý. Ne tak, jak bývá věc v pokoji. Byl teplý, jako by ho někdo držel pod kabátem. Je můj? Zeptala se Sofie a v jejím hlase se poprvé za dlouhé dny objevilo něco živého. Hana se na ní podívala. Byl můj. Teď může být tvůj. Sofie si medvěda přitiskla k bradě. Neusmála se široce. Jen se jí na okamžik uvolnila pusa. Ten malý dětský uzlík, který měla poslední týdny pořád sevřený. Haně se stáhlo hrdlo. Rychle se sehnula ke kufru, aby měla co dělat s rukama. Byt měl 2 pokoje. V zadním stála otcova postel s vysokými kovovými čely, u ní noční stolek a na něm starý budík s prasklým sklíčkem. Hana se rozhodla, že bude spát tam. Sofii uloží v obýváku na pohovce, protože samotnou ji do cizího pokoje stejně nedostane. Vybalovali potichu. Hana otevírala skříně a zásuvky a z každé na ní vycházel otec. Košile poskládané podle barev, krabička s pojistkami, zápisníky s rovným technickým písmem, plechová krabice s nářadím, kde mělo každé šídlo, každá matička a každý šroubek svoje místo. Karel Novotný nebyl člověk velkých slov. Celý život pracoval jako inženýr v jednom závodě, nosil si oběd v hliníkové jídlonosičce a v neděli si čistil boty tak dlouho, dokud se v nich neodráželo okno. Matku miloval potichu. Po její smrti už nikdy do bytu nepřivedl jinou ženu. Hanu vychoval stejně tiše, jako opravoval kapající kohoutek nebo přilepoval odpadlý roh tapety. Bez řečí, bez divadla. A pak odešel z domu, přešel kus tmavé silnice a už se nevrátil. Hana dřív nechápala, jak může být smrt náhlá. Slovo náhlá jí připadalo úřední, čisté, skoro prázdné. Teď se jí při každém zvuku náklaďáku na ulici napínaly prsty, jako by pořád ještě držela ten telegram. V kuchyni postavila na sporák starou smaltovanou konvici s píšťalkou. Na boku měla odštípnutý kousek modré barvy přesně tam, kde jí kdysi otec omylem ťukl odřez. Voda se ohřívala pomalu. Hana si sedla na stoličku u okna a poprvé za celý den se nepřinutila vstát. Za záclonou ležel dvůr. Holé záhony, mokrá lavička, popelnice s víkem pootevřeným jako špatně zavřená ústa a toulavý pes, který očichával igelitku u zdi. Mami, ozvalo se z pokoje. Ne křik, spíš prosba. Hana vstala. Sofie stála u kredence a dívala se na horní polici. Sedí tam pán, zašeptala. Kde? Tam, za sklem. Je to dědeček. Hana přistoupila blíž.
Za zakaleným sklem stála fotografie v černém rámečku. Sama ji tam po pohřbu nechala. Otec na ní hleděl trochu stranou, vážný, s pevně sevřenými rty, jako vždycky, když ho někdo nutil fotit se. To je jen fotka, sluníčko, řekla a objala Sofii kolem ramen. Dědečkova fotka. Sofie zavrtěla hlavou. Ne, pohnul se. Usmál se na mě. Hana nic neřekla. V kuchyni právě začala kvílet konvice. Ten ostrý zvuk projel bytem, odrazil se od dlaždic, od kredence, od zastavených vzpomínek a Hana najednou měla chuť tu píšťalku strhnout a hodit do dřezu. První noc byla těžká. Sofie dlouho neusínala. Převalovala se na pohovce, stará deka pod ní šustila a nalezeného medvěda držela tak pevně, až se mu křivě ohnula hlava. Hana seděla vedle ní na nízké stoličce, hladila jí po vlasech a pobrukovala melodii, kterou si nepamatovala celou. Možná jí zpívala matka jí. Možná si ji právě vymýšlela. Když se Sofín dech konečně uklidnil, Hana vstala a šla do kuchyně. Čaj už byl studený. Nalila si ho stejně. Seděla u okna a dívala se do dvora, kde v jednom protějším bytě svítilo žluté světlo. Za záclonou se míhal stín. Někdo tam dával talíře do dřezu. Někdo možná někomu vyčítal pozdní návrat. Někdo si pouštěl televizi příliš nahlas. Svět se nezastavil jen proto, že jí Martin vymazal ze svého života, jako telefonní číslo napsané na účtence. Za 3 dny nezavolal ani jednou. A Hana už věděla, že nezavolá. Na začátku byl jiný, nebo se tak aspoň tvářil. Uměl přinést kávu přesně ve chvíli, kdy byla unavená. Uměl říct větu, kterou chtěla slyšet. Uměl se dívat tak, že člověk měl pocit, že je jediný v místnosti. Otec ho nikdy neměl rád. Na svatbě si ji Karel odvedl stranou k oknu, kde na parapetu stála váza s umělými růžemi a tiše řekl. Hani, ten člověk má prázdné oči. Podívej se na něj pořádně. Ne na to, co kolem sebe dělá. Tehdy se urazila. Skoro měsíc s otcem mluvila jen o počasí a o tom, jestli nepotřebuje něco z obchodu. Teď si tu větu přehrávala pořád dokola. Ne proto, že by jí pomáhala, spíš proto, že byla přesná až nepříjemně. Hana položila dlaň na voskovaný ubrus. U zdi, skoro pod cupřenkou, byl tenký řez. V 15 tam nožem zajala moc hluboko, když loupala brambory, a pak čekala, že otec bude křičet. On jen přinesl hadr, utřel vodu ze stolu a řekl. Když se něco poškodí, nemusí se to hned vyhodit. Ubrus nevyměnil. Dal přes něj časem jiné, novější, hezčí, ale tenhle zůstal dole jako tajná spodní vrstva jejich domu. Z pokoje se ozývalo tikání. Hodiny, které se ráno rozběhly po jejím doteku, šly pravidelně. Jenže čím déle Hana poslouchala, tím víc jí na tom zvuku něco vadilo. Tik. Pauza. Tak. Pauza. Pomaleji než měli. Ne o moc, jen o tolik, aby si toho člověk všiml až v noci, když už nemá čím zaměstnat hlavu. Jakoby ten byt počítal čas podle jiných pravidel. Ráno ji probudilo ostré slunce. Na listopad až nepatřičně jasné. Sofie už seděla na pohovce s nohama pod sebou a šeptala něco medvědovi do ucha. Hana se opřela o rám dveří a chvíli se na ní dívala. Museli žít dál, zapsat Sofii do školy, najít práci. Předchozí místo zástupkyně vedoucí v obchodě zůstalo v jiném městě a s jiným příjmením v papírech. Tady měli začít znovu. Ne slavnostně, ne statečně. Prostě ráno vstát, uvařit kaši, sehnat formuláře a zjistit, kde je nejbližší pošta. O 2 dny později přišla paní Marie Svobodová, sousedka z horního patra. Byla plnoštíhlá, kulatá v obličeji, s tmavýma očima, které si všímaly všeho, od povytažené záclony po prasklý knoflík na kabátě.
přinesla sklenici malinové marmelády, převázanou gumičkou a kusem starého celofánu. Sotva překročila práh, začala si utírat oči kapesníkem. Haničko moje, já jsem tak ráda, že se zvrátila. Ten byt byl bez vás jako zavřená spižírna. Chodila jsem sem, zalívala kytky, utírala prach, jak mě pan Karel prosil. Jednou za měsíc? Zeptala se Hana. Paní Svobodová zaváhala. Ne, ke konci každý týden. Hana zvedla oči od hrnku. Každý týden? On mě o to požádal krátce před tím neštěstím. Říkal, Maruško, kdyby se mi něco stalo, ať je tady pořádek. Hanička se Sofinkou se sem možná budou muset nastěhovat narychlo. V kuchyni se rozhostilo takové ticho, že bylo slyšet, jak v topení luplo. On řekl, kdyby se mi něco stalo? Slovo od slova. Já se mu ještě smála, povídám. Karle, co to povídáš, ty se někam chystáš? A on se na mě podíval, víš, on se málo kdy díval takhle. A řekl, že má neklid, že se mu zdá, jako by někdo chodil poblíž. Hana položila hrnek na stůl. Čaj se v něm lehce zachvěl. Co tím myslel? Paní Svobodová začala mnout okraj kapesníku mezi prsty. On nebyl žádný pověrčivý člověk, to víš sama. Jenže poslední týdny říkal divné věci. Že položí knihu večer na stolek a ráno ji najde na židli. Že v noci slyší kroky v předsíni. A jednou mi vyprávěl o zrcadle. Prý se v něm jeho odraz otočil o chvilku později než on. Smál se tomu, že už asi stárne, ale byl bledý, takový šedý kolem pusy. Hana poslouchala a dívala se na otcovi brýle položené u knihy. Otec si nikdy nevymýšlel. Kdyby si nebyl jistý, neřekl by nic. A ještě něco, dodala sousedka tišeji a ohlédla se na Sofii, která na pohovce stavěla medvědovi domeček z polštářů. Asi 2 týdny předtím jsme se potkali na chodbě. Já měla tašky, on mi je nesl nahoru. U mých dveří se zastavil a povídá. Marie, kdyby se mi něco stalo, připomeň Haně, že pod vanou něco je. Ona to najde sama, ale ty jí to připomeň. Hana se nepohnula. Pod vanou? Tak to řekl. Pod vanou něco je. Paní Svobodová se zatvářila provinile. Po pohřbu jsem na to zapomněla. Měla jsem hlavu plnou všeho. A dnes, když jsem tě viděla na schodech s tou malou, vrátilo se mi to. Tak ti to říkám, Haničko. Slíbila jsem mu to. Když sousedka odešla, Hana dlouho seděla u stolu. Sofie si hrála potichu, jako by cítila, že v bytě přibylo něco, co se nesmí vyplašit hlasitým slovem. Hana se snažila sama sobě namluvit, že jde o omyl, že paní Svobodová něco špatně pochopila, že otec mohl mluvit o starém klíči, o účtech, o čemkoliv. Jenže ta věta seděla v kuchyni s nimi. Pod vanou něco je. Koupelna byla malá, obložená bílými kachličkami, které už dávno nebyly bílé. Mezi spárami se držela šedá linka času. Vana stála na likinových nohách ve tvaru lvých tlap. Otec ji nikdy nechtěl vyměnit. Říkal, že poctivá věc se nevyhazuje jen proto, že je stará. Mezi vanou a stěnou byla úzká mezera, kam se sotva vešla ruka. Hana si klekla na studené dlaždice. Prach jí hned ulpěl na koleni. Nejdřív viděla jen tmu. Pak sáhla po baterce na poličce. Ležela tam pořád, vedle krabičky se žiletkami a starého holicího štětce. Otec by ji nenechal jinde. Rozsvítila. Paprsek projel pod vanou. Pavučiny. Rezavá stopa po dávném kapání. Kousek zaschlého mýdla. A úplně vzadu, u stěny, něco tmavého, plochého, hranatého. Nebyla to trubka. Nebyla to dlaždice. Hana si lehla na bok, natáhla ruku do mezery a konečky prstů nahmatala kov. Studený, hladký, s jemným reliéfem. Zatáhla. Nic.
Předmět držel pevně, jako by byl součástí zdi. Mami, jsi tam? Ozvala se Sofie z chodby. Jsem, sluníčko, hned přijdu. Hana vstala, oprášila si rukáv a chvíli jen stála u umyvadla. V zrcadle měla na tváři šmouhu prachu a oči člověka, který neví, jestli chce najít odpověď. Pod vanou něco skutečně bylo. A otec počítal s tím, že to najde právě ona. Nešla pro pomoc. Nedokázala by zavolat instalatéra a říct mu: Dobrý den, potřebuju odkrýt otcovo tajemství pod vanou. To bylo mezi ní a Karlem. Mezi dcerou, která mu roky nevěřila v tom nejdůležitějším, a otcem, který i po smrti nechával věci přesně tam, kde je mohla najít. Večer, když Sofie usnula, se Hana vrátila do koupelny. Vzala si likinový pohrabáč, starou naběračku ze spíže a kuchyňský nůž s dřevěnou rukojetí. Pracovala potichu. Každé cinknutí kovu o dlaždici ji donutilo stuhnout a poslouchat, jestli se Sofie neprobudila. Vana byla těžká, zarostlá do trubek a let. Pohnout s ní nemohla. Ale když baterkou svítila z boku, všimla si, že u stěny je stará lišta. Držela jen na zrezivělých hřebících. Hana podebrala dřevo nožem. Lišta zapraskala dutě jako suchá kost a povolila. Za ní se objevil pruh tmavší podlahy a malá prohlubeň ve zdi zakrytá dřevěnou záslepkou. Hana ji odsunula. V prohlubni byl trezor. Malý, velký, asi jako tlustá kniha. Tmavě šedý, kulatá rukojeť, číselný zámek. Byl zazděný pečlivě, ne narychlo. Někdo ho tam ukryl už dávno. Hana na něj zírala a teprve po chvíli se ho dotkla. Kov studil tak ostře, až ucukla. Zkusila rukojeť. Zamčeno. Sedla si na dlaždice zády k vaně a přitáhla si kolena k sobě. Jaký kód by otec zvolil? Narozeniny? Její? Matčiny? Číslo domu? Datum svatby? Pak si vzpomněla na malý notes. Otec do něj zapisoval důležitá čísla, protože nevěřil paměti, ale věřil papíru. Jako dítě se mu smála. Teď vstala tak rychle, až se jí zatočila hlava. V obýváku Sofie spala s medvědem pod bradou. Hana otevřela sekretář a začala prohlížet zásuvky. Staré účtenky převázané gumičkou, dopisy od matky z lázní, fotografie z odborářských dovolených, záruční list na rádio, které už 20 let nehrálo. Notes našla v dolní zásuvce pod časopisy. Tmavě modré desky, vybledlý nápis pro paměť. Listovala rychle, ale opatrně, aby netrhala stránky. Telefon na doktora, číslo vkladní knížky, kombinace ke staré skřínce v garáži. A pak zápis 2krát podtržený. Hanina skřínka. 3 čísla. Datum matčina narození. Hana si zakryla ústa dlaní. Otec i tajemství pojmenoval po ní, ale klíč nechal u ženy, kterou nikdy nepřestal milovat. V koupelně nastavovala čísla roztřesenými prsty. Cvak, cvak. Poslední číslo. Chvíli se nic nedělo. Pak zámek povolil, dvířka se otevřela s tenkým skřípnutím, tak tichým, že bylo skoro horší než hluk. Hana posvítila dovnitř a prudce couvla. Narazila zátylkem do okraje vany, ale bolest k ní dorazila až později. V trezoru ležela fotografie. Barevná, ostrá, nedávná. Byla na ní ona a Sofie u vánočního stromku v Martinově bytě. Sofie měla červené šaty s bílým límečkem. Hana vlasy vyčesané nahoru. Na spodní větvi visela prasklá ozdoba, kterou Sofie tehdy upustila a potom prosila, aby ji nevyhazovali, protože je jen trochu nemocná. Hana si ten večer pamatovala přesně. Martin byl v kuchyni, rozléval víno a předstíral dobrou náladu. Otec byl už mrtvý. Nemohl tu fotografii držet v ruce. Nemohl ji dát do trezoru. Nemohli ji ani vidět. Jenže snímek ležel právě tady,
v zazděné schránce pod vanou, kam se Hana dostala až po hodinách práce. Vzala fotografii do ruky. Papír byl hladký, čistý, bez zažloutnutí. Na zadní straně nebylo nic, žádné datum, žádný vzkaz, jen slabý otisk prstů v rohu, jako by ji někdo držel ještě nedávno. Hana se posadila na podlahu a několik minut se dívala jen na jednu věc. Na prasklinu ve vánoční kouli. Ta drobná, křivá čára potvrzovala všechno. Snímek vznikl v ten konkrétní večer, ne dřív, ne později. Kdo ho pořídil? Martin mohl, ale Martin nevěděl o trezoru. A kdyby věděl, proč by tam dával fotografii ženy, kterou se právě chystal vyhnat ze svého života? Hana donutila ruce, aby znovu sáhly do trezoru. Vedle fotografie ležel svazek dopisů převázaný tenkým provázkem a sametový váček s tmavlý věkem. Horní obálka byla adresovaná jí rodným příjmením. Hano, přečíst, až najdeš. Ta 4 slova jí zasáhla víc než fotografie. Otec věděl, že přijde. Ne, že možná přijde. Věděl. Hana dopisy zatím neotevřela. Položila je na okraj vany, jako by byly křehčí než papír. Pak vzala váček. Uvnitř něco jemně cinklo. Rozvázala šňůrku a vysypala obsah na dlaň. Matčin snubní prsten. Ten poznala hned. Otec ho léta držel ve šperkovnici na komodě a jednou za čas ho čistil měkkým hadříkem, i když se tím nikdy nechlubil. Vedle prstenu ležel medailon. Stříbrný, starý, na zčernalém řetízku. Hana ho nikdy neviděla. Otevřela drobnou západku. Uvnitř byla maličká oválná fotografie. Mladý muž ve vojenské letecké uniformě. Sotva 25. Rovná ramena, klidný pohled, mateřské znaménko nad levým obočím. Hana přestala dýchat. Tak tiše, až slyšela vlastní krev v uších. Ten muž měl tvář jejího otce. Ne podobnou, stejnou, jen mladší, mnohem mladší. Jenže uniforma nebyla z doby, ve které mohl Karel Novotný sloužit. Pozadí, střih kabátu, tón fotografie, všechno patřilo někam hluboko do minulosti. Otec nikdy nebyl letec. V armádě, pokud o tom vůbec mluvil, byl spojař. Hana medailon otočila. Na zadní straně byl vyrytý nápis Karlovi od A na dlouhou památku. Pod tím datum. Rok, který nedával smysl. Rok, kdy její otec ještě nemohl být na světě, zatímco muž na fotografii už vypadal přesně jako on v mládí. Hana seděla na studené koupelnové podlaze mezi vanou, trezorem a věcmi, které by podle všech pravidel neměly existovat. V pokoji za zdí tikaly hodiny svým pomalým tempem. Sofie spala s medvědem, který se objevil neznámo odkud. A starý byt, do kterého přišla jen proto, že už neměla kam jít, najednou nevypadal jako úkryt. Vypadal jako místo, které na ní celou dobu čekalo. V odrazu zrcadla u vánočního stromku nestály jen Hana a Sofie. Byl tam ještě někdo. Rozmazaný, skoro setřený světlem, ale přesto tak známý, že Hana přestala dýchat nosem a nadechla se pusou, tiše jako člověk, který nechce probudit spící dítě ve vedlejším pokoji. Fotografie jí ležela v mokrých prstech. Až teď si všimla, že si na ní předtím kápla vodu z rukávu. V koupelně svítila nahá žárovka. Na skle nad umyvadlem zůstaly stopy po staré pěně na holení a na okraji vany ležel sametový váček, svazek dopisů a medailon s tváří mladého letce. Kdo byl ten muž v uniformě, tak nepříjemně podobný jejímu otci? A proč ho otec schoval do trezoru vedle fotky, která vznikla až po jeho smrti? Hana zavřela medailon. Kov zacvakl suše, skoro neslušně nahlas. V bytě bylo teplo.
Radiátor u dveří syčel, ale jí najednou stuhly prsty tak, že musela fotografii držet oběma rukama. Všechno znovu pozbírala do váčku, položila ho k dopisům a přisunula si fotku blíž ke světlu. V zrcadle za jejími a Sofijnými zády byl vidět kus pokoje. Stromek. Papírový anděl na špičce. Židle s přehozeným svetrem a u stromku ta postava. Obličej splýval do tmavé skvrny. Jen ramena, sklon hlavy a způsob, jakým stál trochu bokem, jako by nechtěl nikomu překážet, ji píchly do paměti. Tati. Vyšlo z ní sotva slyšitelně. Za stěnou v kuchyni cvakla lednice a motor se rozběhl hlubokým bručením. Hana sebou neškubla. Čekala strach, ale místo něj přišlo něco horšího i klidnějšího zároveň. Zvědavost. Ta protivná, neodbytná zvědavost, která člověka donutí podívat se ještě jednou, i když ví, že pak už nepůjde couvnout. Chodba dvakrát poblikla. Žárovka tam už měsíce zlobila. Otec ji nikdy nevyměnil. Prý, ještě slouží. Hana se na ní ani neotočila. Seděla na studeném okraji vany až do chvíle, kdy za oknem začala šednout obloha a první tramvaj někde dole za domem zaskřípala do zatáčky. Sofie spala. V bytě bylo ticho. Takové to tenké ranní ticho, ve kterém i posunutí židle zní jako chyba. Hana přenesla obsah trezoru do otcova pokoje a rozložila všechno na stůl. Ne elegantně, prostě to vysypala. Dopisy, medailon, staré fotografie, sametový váček se šňůrkou, která se třepila na konci. Fotografie se stromkem zůstala ležet uprostřed, vedle otcovy lupy. Rozmazaná postava v zrcadle nezmizela ani v denním světle. Nebyla to šmouha, nebyl to odlesk. Stála tam pořád, tvrdohlavě, jako host, kterého nikdo nepozval, ale který zná adresu líp než všichni ostatní. První obálku Hana rozlepovala pomalu. Lepidlo už dávno povolilo a papír se otevřel skoro sám, jako by na to čekal. Uvnitř byl list složený na 4 části. Otcovo písmo poznala okamžitě. Drobné, rovné, s přísnými háčky, jako kdyby i soukromý dopis psal podle technického výkresu. Haničko, jestli tohle čteš, znamená to, že jsi našla věci, o kterých jsem prosil Marii, aby ti je jednou připomněla. Doufám, že nepřišla pozdě. Nevím, jak ti to celé říct, protože tomu sám nerozumím. Začnu tím, co je nejjednodušší. I když jednoduché na tom není nic. Hana si sedla do otcovy židle. Pružina pod sedákem tiše zapraskala, přesně jako dřív, když v ní sedával on a luštil křížovky v novinách. Četla dál. Už několik týdnů mám pocit, že se ke mně něco blíží. Ne nemoc, ne stáří. Něco jiného. Můžeš si říct, že se ze mě stal podivín a možná budeš mít pravdu. Ale já to cítím každé ráno, když vstanu. Začalo to tu noc, kdy jsem ve starém albu našel fotografii, která tam nikdy neměla být. Pamatuješ na zelené album po babičce? To s utrženým rohem a černými stránkami? Mezi 2 listy ležela fotka tebe a Sofie u vánočního stromku. Jenže ty jsi na ní dospělá. Sofie je už větší. Stromek je nový, ne ten náš starý, křivý, který jsme kdysi stavěli do kbelíku s pískem. Ta fotografie měla být z budoucnosti, Haničko. Rozumíš mi? Hana zvedla oči ke stolu. Stromek, Sofie, ona sama. Přesně ta fotka. Dlouho jsem na ní koukal. Ne jako věřící na zázrak. Spíš jako hlupák na rozbitý vypínač, který dává proud, i když nemá. Víš, že nejsem mystik. Byl jsem inženýr. Celý život jsem věřil, že když se něco stane, musí předtím existovat příčina. Ale ta fotografie existovala. Držel jsem ji v ruce. Dokonce jsem jí zkusil zuby na rohu, aby ses mi teď mohla smát. Chtěl jsem vědět, jestli je skutečná. Byla.
Obyčejný fotografický papír, trochu ostrý okraj, vůně starého alba. Hana obrátila list. Venku někdo otevřel vchodové dveře a v domě se ozvala známá ozvěna schodiště. Potom zase klid. Pak začaly další drobnosti. Kniha, kterou jsem večer nechal na stole, byla ráno v polici. Hrnek se zeleným proužkem, ten můj, který dávám pořád do dřezu, se ocitl v kredenci, na druhé polici, u sklenic. Nejdřív jsem si říkal, že zapomínám. Šel jsem k lékaři. Nechal mě kreslit hodiny, opakovat 3 slova a klepal mi kladívkem do kolene. Řekl, že jsem na svůj věk v pořádku. Tak jsem začal dávat pozor. A jednou v noci jsem ho uviděl. Hana přestala číst. Papír jí lehce šustil v rukou. Šel jsem do předsíně pro vodu. V zrcadle nad skřínkou jsem viděl sebe. Jenže odraz se otočil později než já. Ne o mnoho, o mrknutí. Ale stalo se to. Já zůstal stát, on také. Potom se všechno srovnalo. Otočili jsme hlavu stejně, jak má člověk se svým odrazem dělat. Jen ta malá prodleva tam byla. Nevymyslel jsem si ji. Hana zvedla hlavu. V otcově pokoji tikaly hodiny. Staré, nástěnné s ciferníkem, zažloutlým kolem čísla 6. Tikaly pomaleji, než si pamatovala. Jako kdyby každé další tiknutí někdo nejdřív zvažoval. A tehdy jsem si začal vybavovat věci, které jsem celý život odsouval. Haničko, ty nevíš o mém starším bratrovi. Nikdy jsem ti o něm neřekl. Jmenoval se Karel, stejně jako já. Pojmenovali ho po dědovi. Byl vojenským letcem a zmizel mladý při cvičném letu. Říkalo se, že zahynul. A mě, mladšího syna, rodiče po jeho ztrátě také pojmenovali Karel. Matka prý trvala na tom, že v rodině musí nějaký Karel zůstat. Otec jí neodporoval. Tak jsme byli 2 Karlové. Jeden pryč, druhý v kolébce. Jenže já jsem od dětství cítil, že mi dali víc než jméno. Jako kdyby mi do kapsy strčili cizí dluh a řekli Nesto. Hana si vzpomněla na letce v medailonu. Stejná linie obočí, stejné úzké rty, stejný pohled, jen mladší, tvrdší. Bratra jsem nikdy neviděl živého, jen na fotografiích. Ale někdy jsem měl pocit, že stojí někde blízko, ne pořád. Jen v určitých chvílích. Když jsem něco spravoval, když jsem dlouho pracoval nad výpočtem, když jsem byl sám. Matka mi říkávala, Karlíku, ty jsi u mě dvojitý. Jeden za sebe a jeden za něj. Já se smál. Jenže ve stáří se člověk směje opatrněji. Některé věty se vrátí a sednou si naproti tobě ke stolu. Hana otočila poslední stránku. Papír byl u okraje trochu umazaný, nejspíš od otcova palce. Nevím, co se mi stane. Možná nic. Možná jen konečně vidím prasklinu ve věcech, kterým jsem dřív říkal normální. Jestli ale odejdu, musíš vědět jedno. Nebude to náhoda tak prostá, jak bude vypadat. Cítím, že jdu k nějakému okraji. Nevidím za něj, ale vím, že tam je. Miluji tě. Miluji Sofii, i když jsem jí nemohl držet za ruku tolikrát, kolikrát bych chtěl. Odpusť mi, že nebudu u vás, až se ti bude zdát, že na všechno zůstáváš sama. Přijde taková chvíle. Nevím, odkud to vím. Jen vydrž, Haničko. A jestli si někdy všimneš něčeho, co nebude dávat smysl, neutíkej od toho hned. Někdy se rodina ozve divným způsobem. Podpis dole byl pevný. Karel Novotný. Žádná roztřesená linka, žádný strach v písmu. Hana položila dopis vedle fotografie a zůstala sedět. Neplakala hlasitě, jen jí po bradě stékala vlhkost a kapala na límec domácího svetru. Ani jí nenapadlo se utřít. V pokoji se zvláštně rozsvětlilo, ačkoliv venku bylo pořád šedé ráno a protější dům vypadal jako vypraný hadr pověšený přes okno. Vzala medailon a znovu se podívala na mladého letce. Otcův bratra, Karel starší.
Člověk, o kterém v rodině nikdo nemluvil, jako by jméno samo mohlo schodit hrnek ze stolu nebo rozplakat starou ženu u plotny. Na stole ležely další dopisy. Hana na ně sáhla, ale neotevřela je. Ještě ne. V obýváku zašustila deka. Sofie se probouzela. Hana rychle sesunula všechno do hromádky a přikryla ji starými novinami. Navrch se dostala stránka s receptem na švestkový koláč a vyluštěnou křížovkou, do které otec kdysi napsal místo ostrov slovo ostych. Mami, ozvalo se ospale za dveřmi. Mami, kde jsi? Už jdu, Myško. Hana vstala, přejela si rukávem po tváři a u dveří otcova pokoje zahlédla v úzkém zrcadle svůj odraz. Otočila hlavu. Odraz se pohnul o maličký okamžik později. Skoro nic. Jen tolik, aby se jí prsty na klice stáhly do pěsti. Zůstala stát. Odraz také. Potom obě současně odvrátili pohled. Hana vyšla k Sofii a usmála se tak klidně, jak dokázala. Ráno pak plynulo v malých úkonech, kterých se člověk chytá, když se mu pod nohama hýbe podlaha. Uvařila Sofii kaši, ale přesolila vodu. Zapletla jí 2 copánky, jeden utažený víc než druhý. V tašce našla oblíbenou obrázkovou knížku, tu s liškou v modré vestě a k tomu jednu ponožku, o které si byla jistá, že ji včera dala do prádelního koše. Nemyslet na trezor, nemyslet na dopis, nemyslet na odraz. Šlo to asi tak dobře, jako nedívat se na modřinu na vlastní ruce. Sofie seděla u stolu, bradu opřenou o dlaň a krmila plyšového medvěda lžičkou. Kaše mu ulpěla na čumáku. Mami, řekla najednou, aniž zvedla oči. Ty máš bratra? Hana zůstala s hrnkem u pusy. Káva voněla spáleně, protože ji nechala na plotně o minutu déle. Ne, nemám. Proč se ptáš? Jen tak. Sophie přejela lžičkou po okraji talíře. V noci se mi zdálo, že k nám přišel nějaký strýc. Byl podobný tobě a trochu dědečkovi z fotky. Hana položila hrnek na stůl. Keramika klepla o ubrus s takovou ostrostí, až Sophie zvedla oči. A co ten strýc dělal? Seděl tam, ukázala na otcovu židli u okna. Nehoupal se ani nemluvil nahlas. Jen se na mě díval. Potom se usmál a řekl, že mám mamince vyřídit, že je na blízku. Kdo? Zeptala se Hana. Nevím. Sophie pokročila rameny. On to řekl takhle a pak jsem se probudila. Medvěd spadl z postele. Hana jí pohladila po vlasech. Prsty se jí zachytily o gumičku na copánku. Vstala a odešla do kuchyně, aby dcera neviděla, jak se jí ruce třesou při otevírání kohoutku. Opláchla si obličej studenou vodou. Nad dřezem viselo malé zrcadlo se zakaleným rohem, staré, s černající hranou. Hana se na sebe dívala dlouho. Tentokrát se odraz hýbal přesně. Žádné zpoždění, žádná trhlina, jen bledá žena s mokrými řasami a ústy sevřenými do rovné čáry. Přesto měla vzadu na krku pocit, jako by za ní někdo stál blízko, ale dost slušně na to, aby nedýchal přímo do vlasů. K poledni oblékla Sofii do kabátku, který byl na rukávech trochu krátký, a odvedla ji do školy k zápisu. Měli štěstí, ve 2. třídě bylo místo. Zástupkyně ředitelky, žena s brýlemi na řetízku a propiskou zastrčenou ve vlasech, souhlasila, že Sofie může nastoupit hned zítra. Jen prý přinést dokumenty, zdravotní potvrzení, rodný list, všechno to papírové dokazování, že dítě skutečně existuje. Cestou zpátky zašli do malého obchodu. Koupili chleba, mléko, sáček jablek a oplatku, kterou Sofie držela v ruce tak opatrně, jako by to byl dopis od královny. Šli po chodníku kolem holictví, kde se ve výloze točila červeno-bílá tyč, i když uvnitř nikdo nebyl. Sofie se najednou zastavila. Mami, podívej. Ten strýc. Hana se otočila.
Na protější straně ulice, u novinového stánku, stál muž v tmavém plášti se zvednutým límcem. Byl vysoký, štíhlý a stál trochu bokem od fronty, jako by nechtěl kupovat noviny, jen využít stánek jako záminku. Do tváře mu padal stín, díval se přímo na ně. Když zachytil Hanin pohled, zvedl ruku. Nezamával, jen jí lehce pozdravil, krátkým pohybem, skoro starosvětským. Potom zahnul za roh. Jaký strýc? Zeptala se Hana opatrně, i když odpověď už znala dřív, než ji dcera vyslovila. Ten ze snu. Teď byl opravdový. Hana hleděla na roh ulice. Minutu, možná 2. Pak vzala Sofii pevněji za ruku. Půjdeme domů. Cestou se několikrát ohlédla. Ulice se tvářila obyčejně. Šedí holuby u popelnice, starý pán s taškou na kolečkách, mokré listí přilepené k obrubníku. Žádný muž v plášti. Doma Hana nejdřív zkontrolovala zámek. Jednou, po druhé. Pak prošla do otcova pokoje. Dopisy ležely na stole pod novinami. Nic se nepohnulo. Aspoň ne viditelně. Vytáhla další obálku. Byla tenčí než ta první, jen 1 list. Písmo otcovo, ale tentokrát spěšnější. Některá slova se nakláněla dopředu, jako by mu utíkala z ruky. Haničko, jestli ses dostala k tomuto dopisu, čteš zatím všechno po pořádku. Dobře. Teď ti napíšu něco, z čeho mám neklid i já. A to jsem si myslel, že mě v mém věku už mnoho věcí nerozhází. Zjistil jsem o bratrovi něco nového. Vlezl jsem do starého kufru po mamince, který stojí ve spíži od doby, kdy jsme ho přinesli z jejího bytu. Ten hnědý s prasklým madlem. Byly v něm její papíry, účtenky, doklady, modlitební knížka, kterou nikdy neotevírala, ale nechtěla ji vyhodit. A pod podšívkou jsem našel potvrzení. Hana četla ten řádek 2krát. Pod podšívkou, ne v obálce, ne v šuplíku. Schované tak, aby to našel jen člověk, který už opravdu hledá. Můj bratr Karel podle toho dokumentu nezahynul tak, jak se u nás říkalo. Letadlo se zřítilo, ano, ale tělo se nikdy nenašlo. Úředně byl vedený jako nezvěstný. Matka to věděla, nikomu to neřekla. Možná ani otci ne. Nebo mu to řekla a oba se rozhodli mlčet, nevím. Chápeš, co to znamená? Celý život jsem vyrůstal vedle mrtvého bratra, který možná nebyl mrtvý. Celý život jsem nosil jméno po někom, kdo třeba někde dýchal, mrzl, bloudil, čekal. Tuhle větu píšu a ruka se mi nechce hýbat dál. Hana odložila list na stůl, pak ho znovu vzala. V hrudníku ji tlačilo, jako kdyby spolkla kámen z dětského hřiště. Možná ti to připadá jako stará rodinná historka, ale pro mě je to otevřená zásuvka, o kterou se v noci pořád bouchám kolenem. Cítím, že všechno, co se poslední dobou děje, souvisí s ním. Jako by mě hledal, nebo jako bych já celý život nevědomky šel po stopě, která patřila jemu. Nebojím se ho, to je na tom zvláštní. Spíš mám dojem, že se snaží dostat blíž. A jestli se někdy dozvíš něco dalšího, neodháněj to mávnutím ruky. On bude hledat i tebe. Teď už se to netýká jen mě. Je to rodina. Dopis skončil bez rozloučení. Hana jej složila zpátky, ale obálku nezalepila. Přistoupila k oknu. Dvůr byl prázdný. U pískoviště se točilo suché listí a na lavičce ležel kelímek od jogurtu, který vítr každou chvíli posunul o kousek dál. Obyčejný podzimní den. Jenže za Haninými zády ležely dopisy, které z obyčejnosti udělaly tenkou kulisu. Stačilo se jí dotknout a praskla by. Vzala telefon a vytočila paní Marii Svobodovou. Paní Svobodová, můžu k vám na chvíli? Potřebuju se na něco zeptat. Za 10 minut seděla v sousedčině kuchyni. Na stole měla šálek silného čaje, ve kterém plaval list černého rybízu.
Paní Svobodová měla na sobě pletenou vestu s dřevěnými knoflíky a poslouchala tak pozorně, že ani jednou nesáhla po cukřence, přestože ji měla přímo u ruky. Hana jí vyprávěla o trezoru, o dopisech, o Karlovi starším, o fotografii se stromkem zatím mlčela. Ne proto, že by sousedce nevěřila, spíš ještě sama nevěděla, jak takovou věc vyslovit a nezničit tím poslední zbytky rozumu v místnosti. Paní Svobodová chvíli koukala do čaje. O bratrovi se Karel jednou zmínil, řekla nakonec. Už je to dlouho, možná 10 let. Seděli jsme dole na lavičce, bylo jaro, z prádelny se nesla pára a někdo v přízemí smažil cibuli. Váš tatínek byl ten den nějaký tichý a pak najednou povídá. Maruško, víte, já měl staršího bratra. Nepamatuju si ho. Zemřel dřív, než jsem se narodil. Ale někdy mám dojem, že by pro všechny bylo jednodušší, kdyby žil on místo mě. Já mu tenkrát vynadala. Řekla jsem mu, že takové věci slušný člověk o sobě neříká. A on se usmál, ale nijak vesele a povídá. Celý život jsem byl náhradní díl. Hana sevřela ruce na kolenou. Řekl vám, jak se bratr jmenoval? Karel, stejně jako on. A vy věříte na to, že člověk po smrti nemusí odejít úplně? Paní Svobodová zvedla oči. Neusmála se. To Haně pomohlo víc než jakákoliv útěcha. Já jsem na takové věci dlouho nevěřila a když už jsem o nich slyšela, radši jsem pustila rádio nahlas. Jenže člověk zestárne a zjistí, že ne všechno se dá vyhnat tranzistorem. Tenhle dům je starý, Haničko. 100 let určitě, možná víc. Před námi tu vařili jiní, hádali se jiní, rodili se a umírali jiní. Stěny nejsou hloupé. Pamatují si pach kouře, pláč za dveřmi, kroky v noci. A váš otec se poslední měsíce změnil. Sedával u okna a tvářil se, jako by slyšel někoho mluvit z vedlejšího pokoje, i když tam nikdo nebyl. Hana přikývla. Neulevilo se jí úplně, ale už nestála sama uprostřed té podivné věci. To někdy stačí. Když se vrátila domů, Sofie seděla na koberci, medvěda posazeného před sebou a z kartonové krabice mu vyráběla domek. Na střeše byl nakreslený komín a u dveří šišatá květina. Hana si sedla vedle ní. Sofie, ten strýc, kterého si viděla, byl děsivý? Ne, řekla Sofie bez přemýšlení a lepila papírové okénko nakřivo. Je hodný. Jak to víš? Prostě vím, je jen smutný, někoho hledá. Koho? Sofie pokrčila rameny. Asi maminku. Hana si dceru přitáhla k sobě. Ne tak prudce, aby ji vyděsila, ale dost pevně na to, aby Sofie zvedla hlavu a trochu nespokojeně zamumlala. Mami, krčíš mi střechu. Venku začalo šedé nebe tmavnout. Večer se připlížil brzy, jako to na podzim umí. Noc byla rozbitá na kousky. Hana se několikrát probudila. Jednou na zavrzání prkna v předsíni, podruhé na šepot, tak slabý, že mohl být jen vodou v trubkách. Potřetí proto, že měla pocit, že někdo stojí za dveřmi ložnice a nerozhoduje se, jestli zaklepat. Pokaždé vstala, vzala baterku a prošla byt. Kuchyň, předsíň, otcův pokoj, obývák. Sofie spala hluboce, tvář zabořenou do medvěda, jednu nohu vystrčenou spod deky. Na polštáři měla rozhozené vlasy a vypadala spokojeněji než celý svět kolem ní. K ránu už Hana nespala vůbec. Uvařila kávu, sedla si k oknu a sledovala, jak se na skle sbírají drobné kapky deště. Bylo třeba zjistit všechno o otcově bratrovi. Kdo byl, kde sloužil, co se stalo s letadlem. Bylo třeba pochopit, kdo stál u novinového stánku. A hlavně bylo třeba dočíst dopisy. Nechtělo se jí.
Proto je otevřela hned, jak Sofie odešla do školy. Na stole zůstávaly 3 obálky. Vybrala tu nejsilnější. Uvnitř byl dlouhý dopis a malý novinový výstřižek, zažloutlý tak, že připomínal usušenou slupku od jablka. Okraje měl hnědé, místy se drolily. Haničko, našel jsem ještě něco. Probral jsem maminčin kufr až na dno. Myslel jsem si, že už v něm nic není, jen staré účty a fotografie lidí, které neumím pojmenovat. Ale v rohu pod podšívkou byl tenhle výstřižek. Přikládám ho. Čti pomalu. Hana rozložila noviny. Papír pod prsty křupl. Písmo bylo drobné, staré, s dlouhými ocásky u některých písmen. Krátká zpráva. Vojenský letec se ztratil během cvičného letu nad horským hřebenem. Spojení se zemí se přerušilo. Byla vyhlášena pátrací akce. Trosky se nenašly, tělo také ne. Jméno Karel Novotný. Rok seděl s datem na medailonu. Ve zprávě stálo, že pocházel z rodiny inženýra, zaměstnaného v továrně, kde později celý život pracoval Hanin otec. Hana výstřižek položila vedle dopisu, opatrně, aby se nerozpadl. Vidíš to, Haničko? Hledali ho, ale nenašli. A nejpodivnější je, že já jsem v té továrně strávil 40 let. Chodil jsem stejnými vraty, zdravil stejného vrátného, ještě jako mladý kluk. Sedával v kancelářích, kde možná kdysi sedával můj vlastní otec. Nikdo mi neřekl, že tam pracoval. Nikdo mi neřekl nic. Matka mlčela. Otec mlčel. Nebyl hrob, protože nebylo koho pohřbít. Jen jméno, které se přineslo na mě, jako když přilepíš starý štítek na nové krabici. Hana otočila stránku. Začal jsem chodit po městě a dívat se na stará místa jinak. To je zvláštní věc. Člověk zná ulici celý život. Ví, kde je lékárna, kde se prodávají nejlepší rohlíky, kde na chodníku chybí dlaždice a najednou má pocit, že se dívá na cizí město. Jednoho dne jsem došel do dvora, kde podle matčina vyprávění žili, když se bratr narodil. Původní dům už dávno zbourali. Stál tam panelák s novými balkóny a satelitními talíři. Jenže já jsem tam stál a za zády jsem zcela jasně uslyšel. Karle, ty jsi přišel. Otočil jsem se. Nikdo. Jen stará paní se psem u vchodu a kluk na koloběžce. Stál jsem tam ještě dlouho, ale hlas se nevrátil. Přesto jsem ho slyšel. Tak jasně, jako slyším konvici, když začne vařit. Hana přestala číst. V bytě bylo ticho. Konvici nezapnula. A přesto se jí na okamžik zdálo, že těsně za jejím pravým ramenem někdo vydechl. Ne hlas, jen vzduch. Otočila se tak prudce, až dopis sklouzl ze stolu. Nikdo tam nebyl. Jen otcova skříň, zavřená na klíček a na ní složená deka, kterou odmítal vyhodit, protože na balkon se ještě bude hodit. Hana zvedla dopis a četla dál. Nevím, v co věřím, ale vím, že můj bratr se nějak ozývá. Přes čas, přes věci, přes drobnosti, kterých si člověk normálně nevšímá. A nemyslím si, že to dělá bez důvodu. Možná chce, abych něco našel. Možná, abych něco napravil. Zatím tomu nerozumím. Když o tom ale přemýšlím, mám dojem, že odpověď neleží u mě. Možná budeš poslední článek ty. Tady dopis končil. Hana jej položila vedle ostatních a dlouho hleděla na stěnu. Poslední článek. Matka, starší Karel, mladší Karel, Hana, Sophie. Rodinný řetěz, ve kterém někdo kdysi vynechal pravdu a nahradil ji tichem. A ticho teď začalo vrzat. Hana vstala a šla do předsíně. V zrcadle nad skřínkou uviděla samu sebe. Rozcuchané vlasy, kruhy pod očima, starý svetr s vytahaným rukávem. Dívala se na odraz dlouho. Pohyboval se přesně, žádné opoždění. Jenže v hloubce zrcadla, v tmavém otvoru dveří do otcova pokoje, se na okamžik cosi pohnulo. Ne postava,
spíš hustší stín, jako když se za záclonou otočí člověk, kterého ještě nevidíte. Hana se obrátila. Nic. Nebojím se tě, řekla nahlas a sama se lekla vlastního hlasu. Zněl chraplavě, po kávě a nevyspání. Nevím, kdo jsi. Jestli jsi bratr mého otce, patříš k nám. Jestli ode mě něco potřebuješ, tak to řekni tak, abych to pochopila. Budu poslouchat. Ticho. Jen hodiny v pokoji dál tikaly svým líným, nepřesným rytmem. Hana tam ještě chvíli stála, potom šla do kuchyně. Donutila se sníst pár lžic včerejší polévky. Byla přesolená a nahoře se srazil tuk do malých ok. Venku mrholilo. Déšť se držel ve vzduchu jako prach. Kolem 2:00, když už se chystala pro Sofii do školy, zazvonil zvonek. Ostrý, staromódní zvuk projel bytem, jako by někdo škrtl nožem po talíři. Hana zůstala stát uprostřed předsíně. Zvonek zazvonil znovu. Přistoupila ke dveřím a podívala se kukátkem. Na chodbě stál starší muž v tmavém vlněném kabátu. Měl pečlivě zastřižený šedý plnovous, černý klobouk v ruce a koženou aktovku, která vypadala starší než některé děti v domě. Tvář neznala, ale něco na něm, možná rovná záda, možná způsob, jak čekal bez netrpělivosti, jí připomnělo staré fotografie mužů, kteří si ještě na cestu přes město brali rukavice. Kdo je tam? Zeptala se, aniž otevřela. Promiňte, odpověděl tiše. Hledám Karla Novotného. Sousedé mi řekli, že tady teď bydlí jeho dcera. Jsem starý známý. Další člověk z minulosti. Další jméno, které se z ničeho nic objevilo u dveří. Jako kdyby někdo nahoře konečně otevřel špatně založený spis a začal posílat svědky jednoho po druhém. Hana nechala řetízek na dveřích a pootevřela. Karel Novotný už nežije, řekla. Zemřel před 1,5 roku. Muž pomalu smekl klobouk, i když už ho vlastně držel v ruce. Udělal ten pohyb automaticky, opožděně, jako by mu tělo nabídlo jedinou slušnou reakci, kterou znalo. Jeho tvář se změnila, ne dramaticky, jen se z ní vytratila síla, kterou si člověk nese z chodby ke dveřím. Před 1,5 roku? Zopakoval. To jsem nevěděl, byl jsem dlouho pryč. A kdo jste vy? Muž polkl. Oldřich Vávra. Znal jsem jejich rodinu. Chtěl jsem s Karlem mluvit o jedné staré věci, o jeho bratrovi. Hana se podívala přes jeho rameno na prázdnou chodbu. Schodiště páchlo mokrými kabáty a čistícím prostředkem, kterým domovnice ráno vytírala. Za zavřenými dveřmi někde hrála televize. Úplně obyčejný dům. Úplně neobyčejná věta. Hana pomalu odsunula řetízek. Pojďte dál, řekla. Myslím, že jsem na vás čekala. Jen jsem nevěděla, jak se jmenujete. Oldřich Vávra překročil práh. Sotva se rozhlédl po předsíni, zůstal stát u zrcadla nad skřínkou. Prsty přijel po okraji klobouku a v jeho pohledu se objevilo poznání, které člověk nemůže předstírat. Tady to zůstalo stejné, zašeptal. Hana zavřela dveře a v zrcadle za nimi se na jediný nepatrný okamžik zdálo, že v předsíni stojí o jednoho člověka víc. Šálek zadrnčel o Oldřichovi zuby tak tiše, že by to člověk přeslechl, kdyby v té kuchyni nedýchal každý zvuk. Seděl u kulatého stolu, klobouk položený na kolenou, prsty položené na jeho okraji, jako by se držel starého madla ve vlaku. Hana mu nalila čaj do hrnku s vyšisovanými pomněnkami, toho, ze kterého ještě před chvílí pila sama. Ani nevěděla proč. Možná proto, že v bytě jejího otce najednou nezůstalo nic cizí. Všechno se zdálo vypůjčené od mrtvých a vrácené živým. Oldřich se napil, ale jen nepatrně. Čaj voněl po lipovém květu a trochu po kovu, protože konvice stála na sporáku snad od rána. Nevěděl jsem, že Karel už není, řekl znovu.
Tentokrát pomaleji, jako by každé slovo musel nejdřív přenést přes práh. Hana neodpověděla hned. Na stole mezi nimi ležela lžička, talířek s tvrdým cukrem a otcův kapesník, který tam zapomněla od včerejška. Tak obyčejné věci. A přitom se jí zdálo, že právě ony drží kuchyni pohromadě. Řekl jste, že jste s ním chtěl mluvit o jeho bratrovi, připomněla mu opatrně. Znal jste ho? Oldřich přikývl. Znal jsem je oba. Karla staršího i Karla mladšího. Vašeho otce jsem poznal až později, už jako dospělého muže, ale Káju... Zarazil se a pousmál se tak, že se z něj na jediný nádech stal kluk. Káju jsem znal od dětství. Bydleli jsme vedle sebe. Mezi našimi dvory byl jen plot z nakřivo přibitých prken. Když jsme chtěli jeden k druhému, nechodili jsme brankou. Přelezli jsme to u staré hrušky, kde chybělo horní prkno. Jeho matka pak nadávala, že si zničíme kalhoty a moje matka nadávala, že si zničíme krky. Hana se ani nepohnula. Prosím, vyprávějte dál. Oldřich si palcem přejel po koření nosu. Ten pohyb působil nacvičeně, jako gesto člověka, který si už mnohokrát zakázal pokračovat a pokaždé přece jen pokračoval. Byli jsme přátelé. Ne takoví ti slavnostní přátelé z fotografií, co se po letech objímají u pomníku. My jsme byli obyčejní kamarádi. Špinavé boty, rozbitá kolena, chleba s máslem v kapse. Chodili jsme spolu do školy. Potom jsme spolu chtěli k letcům. Mě nevzali. Plíce. Doktor mi klepal na záda a tvářil se, jako by mi právě zachránil život. Ale já jsem ho tehdy nenáviděl. Kája prošel. V uniformě vypadal, jako by se pro ní narodil. Já jsem pak dlouho přemýšlel, jestli to nebylo obráceně, že kdybych prošel já, zmizel bych já. A on by dnes seděl u vás v kuchyni místo mě. Odmlčel se. V předsíni zapraskala stará trubka. Hana si uvědomila, že zadržuje dech. Co se mu stalo? Zeptala se. Vím jen to, co mi zůstalo v rukou, řekl Oldřich. A těch rukou nebylo mnoho. Letěl na cvičný úkol. Nic hrdinského. Žádná válka, žádné výbuchy, jak si lidé rádi představují, když slyší o letadle a zmizení. Obyčejný let. Špatné počasí. Mlha v horách přišla dřív, než měla. Spojení se přerušilo ve 42. minutě. Pátrali týden. Vojáci se vraceli zablácení, s mokrými rukavicemi a nikdo nic nepřinesl. Ani kousek plechu, ani popruh, ani čepici. Řeklo se, že spadl do soutěsky, kam se pořádně nedalo dostat. A tím to pro úřady skončilo. Pro vás ne, řekla Hana. Nebyla to otázka. Oldřich se na ní podíval. Ne, pro mě ne. Sáhl do vnitřní kapsy kabátu, ale ruku tam nechal, jako by si ještě nebyl jistý, zda má ten pohyb dokončit. 5 let po tom zmizení mi přišel dopis. Bez páteční adresy. Na obálce bylo poštovní razítko, tak rozmazané, že se z něj dal přečíst jen kousek názvu. Nebylo od nás, to vím jistě. Ten papír cestoval dlouho. Voněl po vlhku a cizím kouři, jako staré nádraží. Uvnitř nebyl dopis. Jen jeden list. Vytáhl obálku. Byla zažloutlá, na hranách se třepila a v jednom rohu měla tmavý flíček, jako by na ní kdysi ukápla káva. Oldřich ji položil na stůl, ne před sebe, ale doprostřed, mezi ně. Na tom listu stálo jediné slovo, řekl. Živ. Hana se naklonila. Jeho rukou? Jeho rukou. Jste si jistý? Hano, jeho rukopis bych poznal i na zdi ve sklepě. Psával mi v hodinách vzkazy. Jednou mi na kraj sešitu napsal, nejez tu křídu, je pro pana učitele. Dodnes nevím, proč jsem to schoval, ale schoval. Člověk si schová úplné hlouposti a pak mu z nich jednou zbýde důkaz, že někdo dýchal, smál se, psal. Rozbalil list. Papír byl tenký, skoro průsvitný. Leželo na něm jediné slovo.
Živ. Šikmá písmena, jemný tlak, tah na konci posledního písmene, jako by ruka spěchala a zároveň se bála spěchat. Hana se ho nedotkla. Nejprve se jen dívala. A vy jste to nikomu neřekl, vydechla. Oldřich sklopil oči. Komu? Jeho rodičům? Ti se po 5 letech konečně naučili vstávat od stolu bez toho, aby nechali 3. talíř na místě. Jeho matka přestala chodit k oknu pokaždé, když nad městem přeletělo letadlo. Jeho otec o něm nemluvil vůbec. Kdybych jim ukázal ten list a potom se ukázalo, že si z nich někdo udělal krutý žert, nepřežili by to. A ověřit jsem neměl co. Psal jsem, ptal jsem se, jel jsem na poštu, odkud podle mě obálka mohla přijít, a tam se mi vysmáli, protože jsem po letech mával rozmazaným razítkem. Tak jsem to uložil. Ne do šuplíku, do sebe. To je horší místo, Hano. Tam se papír nikdy nestratí. Hana vstala. Pojďte se mnou. Oldřich se stěžka zvedl. V otcově pokoji bylo chladněji než v kuchyni. Záclona se lehce hýbala, i když okno bylo zavřené. Na stole ležely otcovi dopisy, svázané provázkem od cukrárenské krabice, protože Hana jiný po ruce nenašla. Rozložila je jeden vedle druhého a Oldřichův list položila doprostřed. Oba se sklonili nad písmo. Dlouho nic neříkali. Podobnost byla nepříjemně přesná, ne stejná, právě proto přesvědčivá. Jako 2 tváře v rodině, v nich se opakuje nos, čelo, vrázka u úst, ale oči patří každému zvlášť. Podívejte, řekl Oldřich a ukázal nechtem na písmeno žet. Váš otec tady dělá malý oblouček, takový skoro neviditelný háček dolů. Kája staršího nevedl, on šel rovně, tvrději, tady, vidíte? A tady spojuje i v úplně jiném místě. Neříkám to proto, že bych chtěl věřit. Věřil jsem až moc dlouho a unavilo mě to. Říkám to proto, že to vidím. Hana si sedla na kraj postele. Madrace pod ní tiše zavrzala. Jestli byl tehdy živý, řekla pomalu, mohl být živý i potom. Možná dlouho. Možná, připustil Oldřich. Dnes by mu bylo skoro 100. Není to nemožné. Nepravděpodobné ano, ale podívejte se na mě. Taky jsem tu zůstal déle, než jsem plánoval. A pořád ještě trefím lžičkou do hrnku. Pokusil se o úsměv. Neudržel ho. Ale jestli už nežije, pak mě sem možná neposlal on jako člověk. Možná mě sem poslala ta část jeho příběhu, která se neuměla zavřít. Hana vzala papír do ruky. Byl lehký, ale její prsty ho držely opatrně, jako kdyby mohl spadnout a rozbít se. Najednou měla pocit, že našla konec niti. Jenže ta nit nevedla z klubka ven. Vedla dovnitř. Do míst, kam se v rodinách nechodí bez pozvání. Proč jste přijel právě teď? Zeptala se. Oldřich se posadil do otcova křesla. Chvíli se díval na svoje boty. Na jedné měl zaschlou šmouhu od bláta, kterou si nejspíš přinesl z nádraží. Před týdnem se mi zdál Kája, řekl. Ne váš otec, ten starší. Viděl jsem ho tak, jak vypadal naposledy. Mladý, v letecké uniformě. Stál u dveří mého pokoje, ne jako strašidlo, spíš jako někdo, kdo přišel pozdě a nechce budit celý dům. Řekl, jdi za ním, Oldřichu, je čas, on to nestihne. Probudil jsem se a dlouho jsem seděl na posteli. Za kým mám jít? Za mrtvým? Za snem? A pak mi došlo, že myslí Karla mladšího, vašeho otce. Zbalil jsem obálku, staré poznámky, koupil jízdenku a jel. Jenže tady už není ani on. Zůstala jste vy. V pokoji se rozlilo ticho, ale nebylo prázdné. Mělo váhu starých kabátů, které visí roky na věšáku a pořád drží tvar ramen. Hana chtěla něco říct, ale v předsíni zavrzalo prkno. Oba se otočili. Ve dveřích stála Sofie.
Školní batoh jí sklouzl z jednoho ramene, v ruce držela svého plyšového medvěda za tlapku a na čele měla přilepený mokrý pramínek vlasů. Sofinko, vydechla Hana, ty už jsi doma? Paní Svobodová mě potkala u školy, odpověděla Sofie klidně. Řekla, že máš práci. Hana si uvědomila, že na vyzvednutí úplně zapomněla. Ten poznatek jí bodl pozdě, skoro nepatřičně, jako připálená cibule uprostřed pohřbu. Děkuju, zamumlala, i když sousedka nebyla v pokoji. Sofie ale neposlouchala ji. Dívala se mezi Hanu a Oldřicha, trochu stranou, k rohu u knihovny a usmívala se. Ne dětsky rozpačitě, důvěrně. S kým mluvíš, sluníčko? Zeptala se Hana opatrně. S nikým, řekla Sofie. Jen jsem se podívala na toho strýce. Oldřich se narovnal tak rychle, až se opěradlo křesla ozvalo suchým luplutím. Na jakého strýce, maličká? Sofie zvedla ruku a ve vzduchu nakreslila tvar přiléhavé letecké kukly, prsty vedla kolem uší a pod bradou. Na toho s tou čepicí. Už jde pryč, řekl mi ahoj. Oldřichovi se změnila tvář. Nezestárl, naopak. Jako by z něj někdo na chvíli setřel 60 let prachu, jenže pod tím nebyla radost, spíš úleva. Tak velká, že se do ní člověk nevejde bez bolesti. Zavřel oči. Brada se mu zachvěla. Tak se přišel rozloučit, zašeptal. Tak jsem nepřijel zbytečně. Sofie položila medvěda na pohovku a odběhla do kuchyně. Za chvíli bylo slyšet lednici, šustění papíru od sýra a její nespokojené zabručení, když nenašla marmeládu. Obyčejný byt se vrátil na své místo. Jen v otcově pokoji seděli Hana s Oldřichem nad jedním slovem a nad místem u knihovny, kde podle všeho před chvílí někdo stál. Musím vám ještě něco nechat, řekl Oldřich po dlouhé době. Myslel jsem, že to vezu jen proto, že starý člověk tahá zbytečnosti. Teď vidím, že ne. Z další kapsy vytáhl černobílou fotografii. Byla malá, okraje měla ohlazené od prstů a jeden roh chyběl, jako by ho kdysi ukousl pes nebo čas. Na snímku stáli dva kluci u dřevěného plotu, jeden vyšší, druhý nižší. Oba v krátkých kalhotách, oba se stejně nakřivo posazenými čepicemi. Vyšší chlapec objímal nižšího kolem ramen s pyšnou samozřejmostí staršího kamaráda, který už ví, kudy se leze k řece, aby člověka neviděla matka. To jsme my dva, řekl Oldřich. Mně je 11, jemu 12. Tohle bylo léto, kdy jsme si postavili vor z prken od bedny na uhlí. Potopil se po 3 metrech a Kája tvrdil, že to nebyla nehoda, ale námořní zkouška. Váš otec se narodil až mnohem později. Tuhle fotografii nikdy neviděl. Hana se na snímek zadívala. Vyšší chlapec byl otci podobný tak silně, že jí to skoro urazilo. Jako by se jí někdo bez dovolení dotkl vzpomínky. Ale oči měl jiné, světlejší. Ještě nezavřené do toho mlčení, které Hana znala z otcových nedělních telefonátů, z jeho krátkého mám se dobře, z jeho dlouhých pauz, kdy na druhém konci linky cvakala lžička o sklenici. Nechte si ji, řekl Oldřich. U mě už nemá komu vyprávět. Vám roste dcera, která vidí víc než my dva dohromady. Ať má po něm něco, co se dá vzít do ruky. Hana fotografii přitiskla k sobě. Co myslíte, že chtěl? Oldřich dlouho mlčel. Z kuchyně se ozvalo cinknutí talíře. Sofie si nejspíš dělala sendvič a jako vždycky položila nůž na kraj, odkud mohl spadnout. Myslím, začal Oldřich, že když člověk zmizí takhle, bez hrobu, bez posledního slova, bez kabátu pověšeného zpátky na věšák, nezůstane po něm jen díra. Zůstane po něm i čekání. Jeho matka ho nepustila. Váš otec ho nesl, protože se narodil do domu, kde už jedno dítě chybělo. A všichni mu to beze slov položili do kolébky. Karel mladší žil za 2. Sám mi to kdysi řekl na hřbitově, když jsme se potkali po smrti jejich matky. Nepamatoval si mě.
Neměl proč, ale když se mu vyprávěl o Kájovi, poslouchal, jako by mu někdo konečně přinesl část vlastního těla. Hana přikývla. Ta slova už slyšela. Otec je říkal i paní Svobodové na lavičce pod okny. Celý život jsem žil za dva. Tehdy jí to připadalo jako smutek starého muže. Teď se ta věta rozsvítila zevnitř. Myslíte, že kvůli němu táta zemřel? Zeptala se tiše. Oldřich se zavrtěl. Nechci soudit mrtvé, ani živé. Nevím, co se na té silnici stalo. Vím jen, že když člověk dlouho nese někoho, kdo nemá kam odejít, jednoho dne ho může zahlédnout příliš blízko. Může vykročit za hlasem, za stínem, za známou čepicí, nebo taky jen špatně šlápne z krajnice. Jsem starý, Hano. Staří lidé si někdy pletou znamení s únavou. Hana neodpověděla. Představila si otce v kabátu, večerní silnici, světla aut rozmazaná v dešti a někde před ním mladého muže v letecké kukle. Ta představa bolela. Ale nebolela jako prázdná stěna. Měla tvar. A s tvarem se dá žít opatrněji než s ničím. Oldřich vstal. Tentokrát pomalej. Musel se opřít o stůl a chvíli počkat, než se mu nohy domluví s hlavou. Půjdu, řekl. Řekl jsem, co jsem měl. Jestli dovolíte, napíšu vám. Žiju daleko, cestu sem už možná nezvládnu, ale dopisy ještě zvládám. Pomalu, s brýlemi na nose a s tužkou pod rukou, kdybych zapomněl slovo. Pište, řekla Hana rychleji, než čekala. Prosím. Z blízkých mi už skoro nikdo nezůstal. Mně také ne, odpověděl Oldřich. Tak si možná nebudeme úplně cizí. Doprovodila ho ke dveřím. Nasadil si klobouk, chvíli hledal v kapse rukavici, pak se otočil. Ještě jedna prosba. Až bude vhodná chvíle, řekněte Sofii, že to, co vidí, nemusí schovávat do kapsy jako zakázanou sirku. Ať se nebojí. Bude to mít těžší než ostatní děti. Ale možná také pravdivější. Hana přikývla. Nevěděla, jak se taková věc říká dítěti. Věděla jen, že ji jednou říct bude muset. Oldřich sestupoval po schodech pomalu. Každý krok měl svůj zvuk. Hana stála ve dveřích, dokud poslední nedozněl dole u vchodu. Pak zavřela a vrátila se do kuchyně. Sofie seděla u stolu, sendvič držela oběma rukama a kousala do něj soustředěně, jako by na světě nebyly dopisy, mrtví letci ani staré fotografie. Medvěd seděl vedle ní na stoličce, opřený o opěradlo. Mami, řekla Sofie s plnou pusou a hned se zarazila, protože věděla, že se s plnou pusou nemluví. Polkla. Ten strýc v čepici mi před odchodem ještě něco řekl. Hana si sedla naproti ní. Co? Že mám vyřídit děkuju. Komu? Tobě. Za co? Sofie pokrčila rameny a utrhla z chleba kousek sýra. To neřekl. Jen děkuju. Hana se dívala na dceru, na drobky na stole, na medvědovo prošoupané ucho a na okno, za kterým šedý den pomalu přecházel do večera. V protějším domě se rozsvítilo jedno žluté světlo. Někdo tam zřejmě krájel večeři, někdo hledal brýle, někdo se hádal o televizi. Svět pokračoval. A právě to bylo na něm někdy nejtěžší přijmout. Uplynuly skoro 3 týdny. Počasí za okny otcova bytu se přepsalo do zimy. Napadl první sníh, ten nejistý, řídký, který se na asfaltu nejdřív tváří statečně a za hodinu z něj zůstane jen špinavá voda u obrubníku. Sofie si zvykla na novou školu. Ne hned. První dny se vracela s utaženými rty a tvrdila, že je všechno dobré, což u ní znamenalo pravý opak.
Pak si ale ve 4. patře našla holčičku jménem Ela, která měla na každém prstu jiný prstínek z plastu a uměla kreslit koně tak, že vypadaly jako koně, ne jako židle s hřívou. Od té doby se Sofie začala znovu smát. Večer si brala medvěda do postele, ale už s ním nevedla dlouhé tiché rozhovory do polštáře. O strýci v letecké kukle nemluvila. Když se jí Hana jednou zeptala, jestli ho ještě viděla, Sofie jen zamíchala kakao a řekla: Ne, už odešel. Jako kdyby tím bylo vyřízeno všechno, co dospělí neuměli pojmenovat. Hana nastoupila do malého knihkupectví 2 bloky od domu. Plat nebyl velký, ale stačil na nájem, jídlo, sešity a občas na rohlík s mákem pro Sofii cestou ze školy. V knihkupectví voněl papír, prach a ráno také levná káva, kterou si prodavačky vařily v konvici s uraženým víčkem. Kolegyně byly starší ženy, laskavé, způsobem, který se neptá přímo. Jedna z nich, paní Říhová, Haně první den jen podala cenovky a řekla: Tady člověk nemusí mluvit, když nechce. Knihy to vydrží. Hana jí za to byla vděčná víc, než dokázala říct. Otcovi zbývající dopisy nečetla hned. Uložila je do zásuvky psacího stolu a každý večer kolem nich prošla, jako se chodí kolem zavřených dveří pokoje, kde někdo spí po nemoci. Věděla, že je otevře, jen ne s rukama ulepenýma od dne, ne mezi praním a úkoly, ne s mobilem vibrujícím na stole. Potřebovala uvnitř dost ticha. To přišlo až ke konci 3. týdne. Sofie usnula brzy, s tváří zabořenou do polštáře a s medvědem pod bradou. Za oknem padal hustý sníh, tentokrát opravdový, měkký a vytrvalý. Hana si uvařila čaj, ale zapomněla ho pít. Sedla si k otcovu stolu, rozvázala provázek a rozložila poslední listy. Otcův rukopis byl v tom dopise pevnější než v předchozích, méně roztřesený, jako by člověk, který ho psal, už přestal hledat dveře a jen sahal po klice. Haničko, psal. Hodně jsem přemýšlel. Ne tak, jak se přemýšlí v noci, když člověk počítá vlastní chyby a ráno je stejně neumí opravit. Tentokrát jinak. Pochopil jsem, že můj bratr byl se mnou celý život. Ne pořád stejně. Někdy jen jako studenější kout v pokoji, někdy jako krok za zády, když jsem šel po prázdné chodbě, někdy jako věta, kterou jsem chtěl říct a nevěděl jsem komu. Matka ho nepustila, nikdy mu neřekla běž, nikdy mu neodpustila, že odešel dřív než ona. A já jsem ho držel s ní, protože jsem byl její druhý Karel a nevěděl jsem, jak se z té služby propouští. Teď to chápu, pozdě, ale chápu. Hana četla dál. Písmena se jí občas rozmazala, tak si jen počkala. Neutírala si oči rukávem, jak to dělávala dřív. Nechala papír chvíli odpočinout a pak se k němu vrátila. Jestli si pro mě přijde, půjdu. Nepíšu to proto, abys měla strach. Nepíšu to ani proto, že by se mi nechtělo žít. Naopak. Dnes bych si uměl vážit i prasklé žárovky na chodbě, i připálené polévky, i tvého hlasu v telefonu, když říkáš, že nemáš čas. Ale jestli mu můžu pomoci odejít, musím to udělat. Možná mu konečně řeknu to, co matka nedokázala, že smí, že už ho nikdo nedrží za rukáv a možná tím pustím i sám sebe. Hana položila dlaň na stůl. Dřevo bylo studené. Na hraně desky našla malý zářez, kterého si předtím nevšimla. Jako stopu po noži nebo po klíči. Otec u toho stolu možná seděl stejně, s rukou na stejném místě a díval se do stejného okna. Jestli je to pravda a ne jen nemoc starého člověka, pokračoval dopis, jednou ho uvidíš ty nebo Sofie. Nebojte se ho. Kája nebyl zlý, byl jen dlouho sám. Promluvte na něj, obyčejně, ne jako v kostele, ne jako u lékaře, obyčejně. Řekněte mu, že ho známe, že nebyl vymazán a on půjde. A až půjde on, půjdu i já. Nechci zůstávat tam, kam mě nikdo nezval. Chci domů. Kam přesně to nevím,
ale věřím, že tam někde bude maminka už jiná, lehčí a dědeček možná nebude mlčet. A třeba tam bude i můj bratr bez té mokré mlhy kolem ramen. Odpusť mi, že odcházím takhle. Sám jsem si to nenaplánoval. Jen jsem se nevzpíral, když jsem ucítil, že mám vykročit. Chraň naši holčičku. A sebe. Tvůj táta. Hana dočetla a dlouho seděla. Hodiny na zdi tikaly pravidelně. Už ne tak divně pomalu, jako v prvních dnech po příjezdu, kdy každý úder působil, jako by se rozhodoval, zda má pokračovat. Teď šly přesně. Prostě hodiny. A přitom jí jejich zvuk připadal jako odpověď. Poslední list byl kratší. Jen několik řádků, napsaných o něco větším písmem. Pro případ, že budeš plakat víc, než je třeba. Neodešel jsem uražený, ani vyděšený. Šel jsem s vědomím, že mám tebe a že ty máš Sofii. To je víc, než jsem si kdy uměl říct nahlas. Všechno ostatní, Haničko, jsou věci na půdě. Jednou se rozstřídí. Hana složila dopisy a uložila je zpátky do zásuvky. Ne jako tajemství. Spíš jako chléb do chlebníku. Něco, k čemu se člověk vrací, když potřebuje. Pak vstala a přešla k oknu. Sníh padal dál. Na parapetu seděl starý plyšový medvěd. Ten, kterého se Sofii našli hned první den v bytě. Až teď, po 3 týdnech, se Hana zarazila nad otázkou, kterou si měla položit už dávno. Odkud se vzal? Byt byl zamčený. Paní Svobodová tvrdila, že ho nikdy neviděla. Ve skříních nebyl, v krabicích po otci také ne. A přesto to byl její medvěd. Její dětský medvěd s prošoupaným uchem, s jedním okem přišitým tmavší nití, protože ho kdysi ztratila na pískovišti a matka našla podobný knoflík ve staré dóze od bonbónů. Hana ho vzala do rukou. Nebyl horký, nebylo na něm nic divadelního, žádný závan, žádné světlo, jen byl teplý, tak jako bývá hračka, kterou někdo před chvílí držel v dlaních. Hana se usmála skrz mokré oči. Někdo ho přinesl. Někdo ho vytáhl z maminčiny truhly, ze dna, kam se ukládají věci, na které člověk zapomene jen na oko. Někdo ho položil na parapet tak, aby ho Hana uviděla hned po příchodu, aby byt nevypadal jen jako místo smrti, aby v něm bylo něco jejího. Děkuju, tati, řekla polohlasem. Děkuju, strýčku Kájo. V pokoji se usadilo ticho, jaké bývá o zimních nocích, když sníh obalí auta, střechy i popelnice a město na chvíli zapomene chrastit. O několik dní později přišel první dopis od Oldřicha Vávry. Obálka byla nadepsaná pečlivě, skoro školně. Uvnitř byly dlouhé, klidné věty o tom, že u něj je mírná zima, že pod oknem zasadil šípkový keř a že se ku podivu chytil, i když ho soused varoval, že je na to pozdě. Psal také o tom, že si každé ráno vaří kávu do modrého hrnku, protože jinak by měl pocit, že den nezačal správně. A na konci stálo. Zdají se mi dobré sny, Hano. Už nikdo nestojí u dveří a nežádá mě, abych šel. Děkuji vám i vaší dceři. Hana mu odpověděla ten večer. Nevybírala dlouho slova. Napsala mu o Sofii, o knihkupectví, o sněhu, který zablokoval dveře do dvora, o medvědovi na parapetu. Nenapsala všechno. Některé věci zůstávají pravdivé i bez inkoustu. Od té doby si psali každé 2 týdny. Pravidelně, nespěšně, jako lidé, kteří nemají potřebu se ohromit, jen si připomenout, že na druhém konci republiky někdo otevře obálku a pozná jejich rukopis. Sofie rostla. Učila se, kreslila, zpívala si při čištění zubů, falešně a s úplnou jistotou. Na letce už nevzpomínala. Když se jí Hana opatrně zeptala znovu, Sofie se jen usmála a řekla: Mami, to bylo dávno. Já už jsem přece velká. Bylo jí 8. Ale řekla to tak vážně, že se Hana nehádala. Medvěda si nechávala u postele, nehrála si s ním každý den. Jen ho vždycky před spaním otočila tak, aby nespadl, a přikryla mu břicho rohem deky.
jako se pečuje o někoho, kdo toho hodně ví a má právo mlčet. Jednu jarní sobotu, když sníh konečně slezl ze dvora a z hlíny u laviček vystoupila černá mokrá zem, stála Hana u kuchyňského okna. Měla ruce od mouky, protože se pokoušela upéct bábovku podle otcova starého receptu, i když v něm chyběla polovina údajů a u cukru stálo jen přiměřeně. Dole na asfaltu Sofie kreslila křídou. Ela ze 4. patra jí seděla vedle ní a obě měly kolena špinavá od jara. Sofie nakreslila velký dům, vedle něj strom, potom letadlo, které nevypadalo jako letadlo, ale Hana to poznala. Dítě se najednou otočilo, uvidělo maminku v okně a zamávalo. Hana zamávala zpátky. Sofie pak na zlomek vteřiny přesunula pohled kousek stranou k místu u staré sušárny, kde nestál nikdo. Zvedla ruku ještě jednou, krátce, důvěrně. Pak se sklonila a pokračovala v kreslení. Hana se neopřela o zeď, nevolala na ní, neptala se, jen se usmála. Hodiny za jejími zády tikaly přesně. V zásuvce ležely otcovi dopisy, fotografie 2 kluků u plotu a tenký list s jedním slovem. Na parapetu seděl medvěd s tmavším knoflíkem místo oka. A v té kuchyni, mezi moukou na prstech a nedopečenou bábovkou, Hana poprvé pocítila, že minulost nemusí stát proti ní. Někdy si jen sedne vedle, chvíli mlčí a pak nechá člověka dýchat. Později Sofii všechno povím. Ne najednou, ne jako strašidelnou historku před spaním. Jednou vytáhnu fotografii u vánočního stromku, která podle všech pravidel nemohla vzniknout, položím vedle ní snímek 2 kluků u plotu a nechám dceru, aby se ptala sama. Povím jí o dědečkovi, který celý život nosil v sobě bratra. O Oldřichovi, který přijel pozdě a přece včas. O medvědovi, který se objevil tam, kde neměl být. A možná jí řeknu i to, že některé dveře se nedají otevřít odvahou. Člověk prostě jednou stojí na chodbě, má v ruce klíč, za sebou kufr, vedle sebe vyděšené dítě a zjistí, že už nemá kam couvnout. Tak vejde. Já jsem vešla. Byt mi neodpověděl hlasem. Odpověděl vrzající podlahou, cizím kabátem na věšáku, dopisy v zásuvce, dětským medvědem na parapetu a tichem, které se postupně přestalo tvářit jako nepřítel. Možná jste i vy někdy stáli před takovými dveřmi. Možná je máte před sebou teď. Nechci vám radit, co máte udělat. Jen vám přeju, abyste jednou našli odvahu sáhnout po klice ve chvíli, kdy už za ní neuslyšíte jen bolest, ale i někoho, kdo dlouho čekal, až ho konečně poznáte. Po kroku, po rukopisu, po staré hračce, která je ještě teplá. A jestli vám tenhle příběh zůstal chvíli v rukou jako dopis, neodkládejte ho hned. Někdy stačí nechat poslední větu doznít. Další příběh může začít až potom.